Dámy a pánové, já vám přeji hezké odpoledne. Doufám, že vás trošku zbudím. To je taková moje vlastnost. Já navážu na to, co tady říkal pan kolega Horky. Já jsem Pavlína Voláková, jsem ředitelkou společnosti Žlutická teplárenská, která je provozovatelem centrální výtopny na spalování biomasy ve městě Žlutice, které má 2500 obyvatel. Tady z Prahy se tam dostanete asi za hodinu a půl. Je to směrem na Vary, je to asi 30 km před Varama. Byli jsme topíme letos už 10. topnou sezónu, takže jsme byli takovými pionýry v obnovitelných zdrojích a v dobách, kdy jsme začínali, tak myšlenka byla. Jsou tady města, kde jsou vybydlené uhelné kotelny, vybydlené specifickým hospodařením technických služeb, po nás potopa a teďkon co s tím, čím ta města vytápět. Jedna z možností koncem 90. let byla vyházet tedy obsah uhelných kotelen a dát tam biomasu, dát tam centrální, udělat například tak jako ve Žluticích centrální výtopnu na spalování biomasy. Musím říct, že v té době zastupitelé města nebo měst, bylo nás pár, my jsme byli skutečně mezi prvními, byli velice, měli velkou odvahu zkrátka, protože to bylo něco, co tady vůbec nikdo neznal. A když vám řeknu, že když jsme poprvé v prosinci v roce 2001, což je tady už teď 10 let, zatopili a museli jsme lidem vysvětlovat, že to teplo, co jde z toho radiátoru, je úplně stejné jako teplo z uhlí, přestože oni prostě chodili a říkali, že je to teplo jiné a vymýšleli spoustu jiných prostě nesmyslů. To je jako když teď někdo vymýšlel, že ta elektřina ze zásuvek je jiná jaderná, že jo, a kolik na té lidské blbosti, co na to prostě vymysleli a tak dál, tak to jsme museli absolvovat. A říkali jsme jim, že to teplo bude levnější, bude lepší. Obhajovali jsme to, protože to je zdroj obnovitelný a tudíž, co je obnovitelné, tak je, tak by logicky, že jo, na tehdejší dobu, tak by mělo být levnější. A ejhle, jsme v roce 2010 a my jim musíme vysvětlovat. A jsme tam opravdu v první linii a po těch chodnících mezi něma chodíme. Proč to teplo, když je tedy obnovitelné, levnější není? A proč se už v podstatě i v ústy politiků říká, že ta biomasa teda bude pěknej průšvih, když to řekneme slušně. Toto jsou Žlutice. Je to město, kde mezi kotelnou tady na tom místě a nejvyšším místem, což je střední lesnická škola, je 100 metrů výškové převýšení. Jo? Takže je to v údolí a v zimě, když se tam tedy topilo 9 většími blokovými uhelnými kotelnami a bylo to v podstatě město závislé jenom na uhlí, tam v zimě bylo skutečně ovzduší velice špatné. Podařilo se 3 blokové kotelny, které byly na tomto sídlišti, tady na tom sídlišti a tady odstavit i velké kotelny při střední lesnické škole, základní škole a další kotelny. A na místě jedné z těch blokových uhelných kotelen, jejíž obsah se tedy odnesl do šrotu, se postavila centrální výtopna. To modré, co na tom obrázku vidíte, je 12 km potrubí, tím myslím i topnou vodu i zpátečku. Je tam 102 odběrných míst, to město je dneska, co se týče těch obyvatel, asi 70% závislé na teple z biomasy. Toto je pohled na výtopnu, na tu dnešní budovu, kde dříve tedy stála bloková uhelná kotelna. Je to přilepené, jak tadyhle vidíte, k paneláku. Pokud by někoho napadlo stavit něco u paneláku, tak nedoporučuji, protože budete vysvětlovat, proč třeba ne za štěpkou, kterou máme za kotelnou, jste nemohli, já nevím, třeba zaneřádit nábytek kůrovcem a tak podobně. Toto je pohled do kotelny. Máme tam 4 biomasové kotle, jsou to české kotle od pana Wernera z Červeného Kostelce. To modré, co tam je, tak to jsou výměníky, to jsou tanky na vodu, kde je v tom velkém, ten velký má 2,5 MW, je tam 10 kubíků, ty další 3 mají 1,8 MW, asi 8 kubíků topné vody. Jsou to speciálně kotle na biomasu, spaluje se tam dřevní štěpka a sláma. Jeden z těch kotlů, což je toto, tento, může spalovat pouze po přenastavení vzduchu, buď to slámu nebo štěpku. Pokud už jste mě někdo slyšeli někde povídat, tak možná, že jste měli v ruce i takový kámen se sklem, který tam naše kotle produkují, ale to bychom přednášeli dál. Tak, takhle se připravuje sláma, to jsou rozdružovadla balíkované slámy. Té slámy tam spálíme kolem asi 1200 tun
celkově potřebujeme asi 5000 tun toho paliva. Toto je místo právě, kde tadyhle je ten panelák a to, ten kůrovec. Tak tu štěpku skladujeme venku. Tehdejší pan projektant, který to stavěl, tak neměl ani kde, sám chudák brát zkušenosti, takže vůbec si neuměl představit skladovací prostory, které ta kotelna potřebuje. Takže ten skladovací prostor, který je tadyhle za tím nakladačem, vydrží v tomhletom počasí, co je venku teď 10 pod 0, asi 12 hodin. Takže nám nezbyde, než to nechávat venku. Už jsme si ušetřili i na halu, tak snad ji příští rok postavíme. Teď to nejdůležitější, co tam je, nebo proč to má smysl. Jednak to byl tedy, proč tenkrát to mělo smysl, dneska už, no. Nahradíme uhlí obnovitelným zdrojem, prostě energeticky soběstačná obec, a tak to tenkrát bylo, protože skutečně nám dováželi asi z 30-40 kilometrů okolí palivo. A hlavně vyčistíme tu obec od emisí. Tady dole, když se podíváte, tak toto jsou emise z celých těch let, protože jsme velký zdroj, tak to musíme měřit každý rok. Toto je spočítáno, kolik tam asi tak utíkalo, když tam bylo uhlí, a tady dole to modré je, když je tam biomasa. Tak ta čísla hovoří sami od sebe, že jo. Vyčištění města od značného množství škodlivým v ovzduší. Toto je prodej tepla. Jenom, abyste si uměli představit, takové město potřebuje kolem 35 terajoulů tepla. Tento skok je důvod, že se rozprodali domy společenstvům vlastníků jednotek a ty okamžitě zateplili, vyměnili okna, takže pokles tržeb a pokles množství prodaného tepla. Toto už je trend, který si myslím, že už tam bude i v dalších letech. Toto je porovnání cen, protože vás určitě napadlo, jak je to tam tedy s cenou tepla. Toto jsou průměrné ceny, to zelené tady, jsou průměrné ceny vzané od energetického regulačního úřadu. Vždycky jsme byli pod nimi. Toto je důsledek toho pokresu těch tržeb. Přesto jsme dále i pořád pod tou cenou. A strop, pokud tady teplárníci jsou, tak ví, že je 650 korun na gigajoule, takže jsme hluboko pod tím stropem. Tak a teďkon, co je v tom, proč se tady s panem Horkým vůbec rozčilujeme a v čem je problém? Totiž ten problém nastal v roce 2005, aspoň já to teda tak pozoruju, v podstatě nenormálně, protože v tom roce byl přijat ten zákon o podpoře obnovitelných zdrojů. Paradoxně se to tedy zhoršilo pro nás. Nastartoval se tehdy trh s biomasou, ovšem, došlo tam k disproporci. My jsme najednou z kopice biomasy, která byla k dispozici, museli nakupovat, a teď mluvím za nás, protože my nevyrábíme elektřinu, tenkrát to bylo skutečně energeticky soběstačná obec a využití tepla. Musíme nakupovat z kopice biomasu za tu cenu, kterou jsou schopni prostě dát ti, co tu elektřinu vyrábí. To, co dělá pan Horký, je velice záslužné, protože on využije beze zbytku teplo. Ale pokud jsou elektrárny, kde se to nahází k uhlí, anebo jsou skutečně jenom kondenzační elektrárny a to teplo se prostě vyhodí do vzduchu, tak já vám můžu říct, že i dneska ráno, když jsem přijela sem do Prahy, tak jsem jednoho přemlouvala a dohadovali jsme se o ceně té biomasy, aby jsme měli čím topit, protože on mi řekne, tak já to odvezu do Plzně, že to nechcete. Jo? A takhle to je. Prostě ty teplárny, co jsme my, to bylo totálně hozené přes palubu. A pokud za celých 10 let, a že ty návštěvy u nás, tam se s nima dveře netrhly a my jsme dávali informace řadě i z vás, co tady jsou, tak mě znají, jak to tedy je a jak to s tou biomasou lze, tak dneska, když tam přijede někdo, to už tam ani nejezdí, protože prostě starosta, který by si v dnešní době chtěl udělat něco, to, co je ve Žluticích, tak to by byl blázen, protože by prostě neměl čím topit. A neměl z čeho splácet ten úvěr, pokud by si tam tedy nedal tu elektřinu. A v tom je tenhle ten paradox, co tady vidíte prostě. Už to úplně pozbylo v smyslu, že je něco obnovitelného a že to vlastně nahradí uhlí, nahradí ropu a je v tom nějaký smysl. To už vůbec neplatí. Dneska jsou tady zelený biznismeni a je to hozený úplně nikam jinam. A potom už, pokud tady budeme o tom diskutovat, tak už jsme skutečně, když jsem to tady dneska někomu říkala, sbor plaček a nic s tím neuděláme, protože ti, co by s tím něco mohli udělat, i tady nejsou. A k tomu my jsme jaksi malí páni. Takže já vám děkuji za vyslechnutí.